Zdravím, vážení pánové a dámy, kamarádi. Jsme tady na Šalce. Byli jsme v Lužci. Mám trasku pánový bojler. Jsem dával novej. To vezi, co ho budeme napojovat. Tady sundáme. Novej. A sedíme, upotvíme, zapojíme. Jenže já jsem natáčel a oni mi to třikrát volali, tak jsem to vymazal. Kde je to? To by byly 4 videa. To je kousek do Lužce. Ach, jsem to, ale bude jiný, no. Zajtra nebo v sobotu pojedu do Lhotky, Lhotka důl, nebo vlastně Lhotka důl a tady to je Lhotka, Mělníka, vedle hned. No a budeme tamhle upravovat záchod. No, jsem to dneska nakoupil, protože jsem nevěděl, že to stihnu. Těch jsem to, velký kolony jsou, a to bylo všechno ucpaný, no. Tak, teď máme připravený a teďka pojedem domů, kdo nemůžel. Necháme to na sobotu, záchod, to vydrží pán. Jsem tím mluvil, tak to vydrží. To už je 6 hodin. Tak nebudeme lámat všechno. Tak on se trošku odpočine. A už všech si odpočine aspoň. Koupil jsem si španělského ptáčka. Máme španělského ptáčka. Jenom mám klobásy. Jsme dostali výborný a něco si udělám, no. Tak, nepojedeme, přepínám. Předem, oni jedou zítra na ryby, na týden. Chtěl bych za nima přijel, ale já už jdu do práce. Je to mu. Nemá se ruší nic plánovat. Co plánuje, až to nevíde. Reklama, no. Budou stavit v neděli.
Do každý rok budu mít co? Budu mít narozeniny. Ty budou pop. Vždycky mi popřejou. Přejdu zítra. Prvý záchod, až pojedeme z toho. Ručte. Vyzkoušejte čokoládové vajíčko Milka Excellent. Milka, jemnost chutná lépe. Garance spokojenosti nebo peníze zpět platí na fixační krémy Corega. Více na koregapromo.cz.
neděli jsem není čas, ale soboty na neděli prej. Takže bude odpoledne nebo na večer, bude víc. Bude víc vidět. Je to dobré. Vážení přátelé, jsme dorazili do Nebužel a píšu kilometry a jdu bydlet. Píšu nějaký papíry a voláme pánovi do hodky, kterým zejtra. Dejte na viděnou. Zapojeme do Lužce nad Vltavou. Dělat boiler, až pojedu domů a přestanem Belouce. A on to zavolá.
Tak zatím se mějte. Ahoj, ahoj.